Pojďme se dneska podívat na problematiku investování v malých částkách, protože ne každý má hned pro investice hned na začátku na účtu 10 000 dolarů, aby mohl opravdu jít a rozložit riziko, to znamená nakoupit více akcí a ještě mít třeba manevrovací prostor na to, když trhy začnou padat, tak toho využít a doinvestovávat a vlastně reagovat. A ano, některé akcie mohou stát i stovky dolarů a pro spoustu investorů to je potom limitující a říká si, no já bych možná i rád měl akcie třeba Berkshire Hathaway, anebo Google, anebo těch velkých technologických společností, ale jak to udělat, aby to vlastně bylo možné. A když se podíváme vlastně, jak to fungovalo dříve. Dříve to fungovalo tak, že aby vlastně akcionáři nebo společnost, která vydává akcie na burzu, tak mohla právě být atraktivní i pro ty drobné investory, tak právě dělala takzvaný split. To znamená, že vlastně rozdělovala ty dané akcie. Ta matematika byla relativně... Pardon, musím se najít, kde teďka jsem, tady. Relativně... Dříve to fungovalo teda tak, že ta akcie, nebo ta společnost měla kurz akcí třeba 500 za jednu akcii. Tak vlastně udělala tady tenhle ten split. To znamená, určila technicky, že kurz akcí se rozdělí 5. To znamená, vy jste drželi akcí jednu akcí za 500 dolarů, tak další den u vašeho brokera se objevilo, vašeho obchodníka s cennými papíry, že těch akcí máte 5 a kurz se změnil na 100 dolarů. Tím pádem ta společnost vlastně se stala atraktivnější. A to právě vlastně v historii není nic nového, tady tyhle ty splity. To znamená vlastně se znásobil počet vydaných akcí a kurz se snížil a tím se vlastně stoupla ta atraktivita investorů nebo ta atraktivita akcie pro investory. To, co se hodně popularizovalo ale v poslední době, tak bylo takzvané frakční investování, frakční akcie. O co jde? A vlastně naskakovalo v Americe, to byl obrovský boom a vlastně možná způsobil tu poslední, dá se říct, technologickou bublinu nebo nárůst akcí od investorů, takzvaní millennialisté, to znamená těch, co se narodili po roce 2000 a kteří investovali přes Robinhood anebo přes tyhle ty platformy, které umožnily právě to frakční investování. A to frakční investování vlastně znamená to, že vy si můžete vybrat jakoukoliv akci, kterou vám nabízí ten obchodník s cennýma papírama, ten broker, a on vám řekne, hele, nemusíš si kupovat tu jednu akci za 500 dolarů, ale můžeš si koupit jenom zlomek té akcie. Jo, to znamená, vy si řeknete, já nechci celou akci za 500 dolarů, ale chci do toho investovat třeba 50 dolarů. A chci mi takhle malých investic po 50 dolarech. A broker vám řekne, OK, není problém, já ti dám jenom určitý zlomek, určité procento, v tomhle případě 0,1 akcie, jo, jedna akcie v tomhle tom příkladu stojí 500 dolarů, tak já ti dám 0,1 akcie a máš v tom investovaný 50 dolarů, zisky, ztráty samozřejmě jsou potom poměřovány a vyplacená dividenda podobně. Jo, takže vlastně ty frakční akcie udělaly velkou možnost a přístupu investorů s malým kapitálem pro vlastně investice. To znamená, mohl jsem koupit v podstatě jakýkoliv akcie a ono to nabízí ještě jednu obrovskou výhodu. To znamená, opravdu dejme si ten příklad, že máme na účtu 1000 dolarů a chceme opravdu investovat a řeknete si, hele, dobře, 1000 dolarů, riziko, že by to ještě mohlo padnout, tam je, tak já vezmu těch 500 dolarů a koupím 10 vybraných společností přes ty frakční akcie. A opravdu nemusím se potom škrábat na hlavě nebo přemýšlet, že tahle ta akcie stojí 200 dolarů, tahle 20, tak téhle mám moc a té mám málo. Ale opravdu pomocí toho přepočtu na dolary jsem schopen opravdu tu zainvestovanost každé té akcí mít opravdu poměrovou. To znamená,
5% v té, 5% v té. Jo? A vlastně mám procentuální zainvestování. Takže je tady možnost lepší diverzifikace. Hlavně s menším kapitálem, ale obecně i s tím velkým, protože i tak musíte počítat opravdu počty kusů, pokud nevyužijete ty frakční akcie. A takhle opravdu si řeknete, nastavíte si v té platformě, chci koupit tyhle tu akcie za 50-100 dolarů a vlastně a software, ta platforma toho brokera, vám jenom spočítá, kolik těch akcí vám přiřadí. To, co tam je tam vždycky, když je tam nějaký benefit, nějaký ale, tak i zde jsou nevýhody, je tu i ale, protože záleží, jaké jsou podmínky toho brokera, jaké jsou podmínky toho obchodníka s cennými papíry a jaké si za to účtuje poplatky, protože to, co je důležité si říct, a to jsou ty rizika frakčního investování. Na rozdíl od těch splitů takzvaných, to znamená, kdy se rozdělili, technicky se rozdělili akcie, jak jsem říkal, to znamená, udělala to ta společnost, která je kotovaná na té burze, to znamená, přepočítala to všem investorům, všem akcionářům, udělala to, že místo jedné akcie za 500 dolarů měli 5 akcí za 100 dolarů, tak tohleto je víceméně nesouvisí s akciema společností a s burzou, ale je to najednou decentralizovaný trh, který vzniká u toho brokera. Takže by to, v podstatě, kdybychom si říkali, jak funguje Forex, měnový trh, tak taky se to decentralizuje. To znamená, vy najednou obchodujete přímo proti tomu brokerovi nebo s tím brokerem. Jo? To znamená, vytváří vám ten trh, ten broker. Ten ty frakční akcie vlastně vydává. A to, co je důležitý, ty vaše akcie, máte jenom dané ten vztah smluvní s tím brokerem, ale oficiálně navenek v určité burze a v určité společnosti ty frakční akcie dál vlastní ten broker. Takže teoreticky, čistě teoreticky a hypoteticky, kdyby ten broker zkrachoval nebo nastal opravdu nějaký default toho brokera, tak vy se nemůžete dovolávat na burzu, že to jsou vaše akcie, ale musíte jít vlastně v tom vztahu, obchodním vztahu do té likvidace toho brokera a tím pádem ten smluvní vztah potom máte a to zajištění té akcie máte s tím brokerem. Takže to je velké riziko a proto je důležité opravdu si vybírat, protože ty frakční akcie, ta popularita dál poroste a už se to opravdu dostává, jak ukážu za chvilku, i do Česka, to znamená k českým bankám a českým brokerům, tak tohle to je bezesporu riziko. Mít tam toho partnera, sledovat, jaké podmínky vám dává, jaké vám dává poplatky, jaké vám dává plnění při nákupu té frakční akcie. A to, co je tady taky další háček, pokud jste dlouhodobý investor, tak na tyhle ty akcie se nevztahuje daňový test. To znamená, pokud vy budete držet frakční akcie 3 roky, tak stejně se na to nevztahuje to osvobození od daně. Takže ten zisk, který z té frakční akcie budete mít, tak budete muset stejně zdanit, jako kdybyste drželi nějakou kratší dobu. Aspoň takhle zatím je většinový výklad zákona. A jak už jsem říkal, ty frakční akcie jsou teda na jméno brokera a toho obchodníka s cennými papíry. A s tím souvisí i, že ten prodej je ve většině případů možný pouze u toho brokera, kde jste je koupili. To znamená, a to samozřejmě málo kdo to dělá, ale pokud držíte nějaké akcie a rozhodnete se o změnu brokera, protože vám nevyhovuje, zhoršil podmínky, anebo jste si zkrátka dobře našli někoho lepšího, tak jste si nemuseli to akciové portfolio prodávat, ale mohli jste migrovat s těmi pozicemi akciovými k tomu brokerovi. Což v tomhletom případě buď to nejde, nebo jde velmi obtížně. Prostě musíte je prodat tam, kde jste je koupili. Prostě pracujete s tím obchodním brokerem. Když se podíváme na ty jednotlivé vlastně partnery nebo s kým obchodovat, tak to frakční investování v dnešní době dělá téměř každý velký broker. Já osobně mám zkušenosti s XTB, nejvíce obchodu teda s Interactive Brokers, ale jak už jsem říkal, tohleto obchodování začíná nabízet i Raiffeisen Bank, Česká spořitelna, a třeba konkrétně u Raiffeisen jsem se díval za jakých podmínek, tak ten poplatek je 100 a 0,3% ročně, což vám může docela dost
v těch poplatkách naskákat. Ale zase pro někoho je podstatné mít toho českého partnera a přece jenom banka má i z pohledu českého trhu daleko větší možnost zajištění a tak dál. A samozřejmě je to možnost i platforma Revolut. Takže kdybych já investor, jako investor se vžil do vaší kůže a přemýšlel o frakčním investování, jestli ano, anebo ne, a za jakých podmínek. Podle mě frakční investování zajímavé je, protože ty výhody vlastně převládají. To znamená, ta možnost relativně investování s malým kapitálem, ale přesto relativně zajímavě diverzifikovat, tak ty benefity tam jsou vysoké. Akorát bych trošku přemýšlel o té investici, za jak dlouho, pokud budete postupně do toho trhu, třeba jak jsem minule mluvil o pasivním investování a pravidelném investování, tak za jak dlouho se dostanete do té fáze, že budete mít celou akcii. Příklad, teďka si koupíte za $50 0,1 akcie, tak a budete dávat ty peníze jednou měsíčně do té akcie, tak za 10 měsíců byste mohli mít celou akcii. Pokud bude padat, budete třeba kupovat za těch $50 větší množství akcií, ale třeba výhledově se chcete dostat do té fáze, kde opravdu nemáte frakční akcí, ale máte celou akcí. Jo, to znamená, udělal bych si watchlist třeba 10 akcí a moc nedělal to, že měl portfolio za chvilku 50-70 malých částeček v rámci toho frakčního investování. Opravdu by se z mýho úhlu pohledu ideálně ten investor měl dostat do té fáze, kdy ten frakční investování je jenom nějaká možnost překlenutí toho okamžiku začínám do fáze, držím opravdu akcie a většinu toho majetku, který tam udělám, řádově v letech, jednotky let, budu mít třeba 70% toho portfolia opravdu v akcích jako takových. I z důvodu daňového testu, bavíme se teďka o pasivním investování, z důvodu daňového testu a možností vlastně i zajištění toho vašeho majetku. To znamená, pokud začínám, chci se naučit investování, frakční investování je rozhodně zajímavá alternativa, ale přemýšlet právě nad tím jako takový most do té fáze, budu mít prostě většinu majetku v celkových akcích. Takže to je zmínka dnešní o frakčním investování. A pokud k tomu budete chtít, abych šel dál do hloubky, příště se budeme věnovat zase už píše těm praktickým hloubkovým myšlenkám, teoriím, videím. Takže pokud máte nějaký návrh, co by vás zajímalo, tak samozřejmě napište do komentářů a budu se na vás těšit zase. Díky za pozornost a budu se těšit zase brzy. Hezký den.